mistrovství Japonska. 22-letá rodačka z města Aichi, která žije v současnosti v Tokiu a je členkou té nastupující velmi silné generace japonských krasobruslařek, které tady v Göteborgu mají ty nejvyšší ambice. Její krátký program bude na hudbu polského hudebního génia Fryderyka Chopina. Fantazie impromptu. Trojitý frit a dvojitý tulup. Dvojitý axel po 2,5 minutách jízdy. Skončil krátký program japonské reprezentantky Yukari Nakanové a myslím, že už jsme si všichni uvědomili, že jsme té nejvyšší konkurenci, že teď už uvidíme jenom špičkové jízdy. 22-letá Japonka nasadila poměrně vysokou laťku. Žena, která už v roce 2002 skočila na soutěži trojitého axla, vlastně jako první od času Midori Itové, své velké předchůdkyně, která to zvládla ještě o 10 let dřív na olympijských hrách v roce 1992. Tak tedy Nakanová, výborná skokanka, ale také velmi elegantní bruslařka. Snad v žádné jiné disciplíně krasobruslařské se tak Japonky nepřiblížily, nebo japonští reprezentanti nepřiblížili v tom krásném bruslení Evropě a Americe. Byl to požitek. Myslím, že Yukari si může teďko říct, mise splněna, protože to, co potřebovala, to dokázala. Zase nám byl nabídnut záběr na vlastně detail na nohu, na dopad a brusly a zase bude zcela určitě ten technický sbor se dívat na to, jestli to nedotočení bylo v rámci té čtvrtky, jak jsme již o tom mluvili. A je to vlastně jedna z těch nejrizikovějších činností technického sboru, protože tam se skutečně rozhodnout v tom nesmírně kratunkém časovém úseku, jestli to je ještě čtvrtka nebo ne, a musíte vzít v úvahu nejenom
vlastně směr toho skoku, ale ještě i úhel té kamery, protože záleží hrozně moc na tom, ve kterém rohu závodník skáče a kde je umístěná kamera, jestli je úplně na kraji té dlouhé strany kluziště nebo ne. Tohle to všechno tam hraje obrovskou roli, takže myslím, že měli co dělat a myslím si, že tam bylo i spousta věcí v piruetách, kde si nejsem jistá, jestli ona skutečně dotočila ty dvě otáčky vždycky tam, kde to je požadováno pro zvýšení té obtížnostní úrovně. No, drobné chybičky byly, ale celkový dojem velmi solidní, technické elementy vysoké, ta nejvyšší bodová, nejvyšší bodový zisk, ten je z loňského mistrovství světa, kde Jukari skončila na pátém místě. Teď byl rekord překonán a máme novou vedoucí závodnici. To se dalo čekat. Jukari Nakanová získala přes 61 bodů a ujala se vedení. Je to ovšem